Tyhle hodinky, co držím, ty koupil za první světové války tvůj pradědeček. Koupil je v malém kránku v Knoxville v Tennessee. Byla to první firma na náramkové hodinky. Do té doby byly jen kapesní hodinky. Koupil je svobodník pěšák Erin Coolidge v den, kdy odplouval do Paříže. Byly to válečné hodinky tvého pradědečka a po celou dobu, co byl ve válce, je nosil. Když svou povinnost splnil, vrátil se k tvý prababičce. Ty hodinky sundal a uložil je do staré plechovky od Kály. Zůstali tam až do chvíle, kdy byl tvůj dědeček povolán, aby znovu přeplul oceán a bojoval s Němci. Byla to druhá světová válka. Tvůj pradědeček ty hodinky věnoval tvýmu dědečkovi pro štěstí. Bohužel ale Dan neměl takové štěstí, jako měl jeho otec. Sloužil u námořníků a padl se všemi ostatními v bitvě o ostrov Wake. Stál tváří v tvář smrti. Věděl to. Nikdo na ostrově si nedělal iluze, že odtamtud vyjde živý, tak 3 dny předtím, než se ostrova zmocnili Japonci, požádal tvůj děda střelce letectva jménem Winaki, kterého nikdy předtím neviděl, aby tyto zlaté hodinky předal jeho synkovi, kdyby něco. O 3 dny později tvůj děda zemřel, ale Winaki slovo dodržel. Když válka skončila, navštívil tvou babičku a přinesl tvému tehdy maličkému otci zlaté hodinky. Tyhle. Ty hodinky měl na ruce tvůj otec, když ho sestřelili nad Hanojí. Byl zajat a převezen do jejich zajateckého tábora a věděl, že když ty hodinky u něj Vietnamci najdou, seberou je. Podle tvého otce byly ty hodinky tvým majetkem. Byl by proklet, kdyby se dědického práva jeho syna zmocnila nějaká žlutá špína. Ukryl je na to jediné místo, kam mohl, do Konečníku. 5 dlouhých let měl hodinky v Konečníku, než zemřel na úplavici, dal mi je. A já jsem ten kovový předmět nosil v Konečníku 2 roky. A po 7 letech mě poslali domů k rodině. A teď? Hochu, jsou hodinky tvoje. Držte si kouličky, jedeme z kopce!